Můžeš to teda zhodnotit ten zápas, jak jsi to viděl? Já si myslím, že škoda, že jsme prohráli. Myslím si, že opticky jsme předvedli poměrně slušnou hru. Mně se to teda líbilo, na to, že jsem hrál, já nevím, teďka druhý, třetí zápas za Ačko. Chodím občas koukal, jak já nevím, mně se to dneska ten hokej líbil. Myslím, že byla škoda, že když jsme srovnali zastavu, když jsme srovnali teda na 2-2, tak si myslím, že jsme tam měli chvíli nějakou převahu a že jsme z toho nedali třetí branku. No. Jak to by se hrálo teda, nebo kdy jsi to rozvěděl, že budeš hrát? Já v pondělí na tréninku mě Jerry říkal, jestli si chci jít zahrát, tak jsem říkal, že jo, no, tak jsem byl rád, tak jsem si šel zahrát. Ještě si prodloužit sezónu. Jak se ti hrálo teda? Já si myslím docela až na to očekávání dobře, já si myslím, že jsem byl spokojený sám se sebou. Samozřejmě je to trošku rychlejší, ale to člověk na to tempo si zvykne. Myslím si, že to bylo docela slušný, myslím, že jsme odehráli slušný zápas, no, tam škoda těch chyb po těch bulích, které víceméně asi rozhodli to utkání. Tě uvidíme zase teda v Ačku. Ne, teďka mě Jerry říká, že jdu v neděli do Havlbrodu, no ale to asi nedám s dětma, pak do Havlbrodu, je moc cestování. Tak uvidíme, necháme se překvapit. Měl jsi tady asi určitě svoje hráče malý? Jo, určitě, viděl jsem je. Říkali ti něco už, nebo to budete teprve, nebo co ti budou říkat asi? Tak to nevím, volali na mě a to, takže jako spokojenost. Takže uvidíme, co zítra, jak to rozebereme.